Já vás tady vítám, jsme v České Meziříčí na základní škole, kde dnes proběhlo cvičení společně s policií České republiky v rámci fotoprojektu, který je zaměřený na dětskou bezpečnost, dopravní bezpečnost, ale celkově vzato celou bezpečnost těch nejmenších dětí. Proto jsme tady měli dnes aktivního střelce, aby jsme děti dokázali připravit na takové situace, které bohužel můžou nastat. Závěrem bych rád poděkoval všem partnerům a hlavně policii, která se k tomu postavila čelem a umožnila nám tohle uskutečnit. Děkuju.